Dobrý, takže... No jak vidět, tak ani Ostrava nezná tím skalantním Milanem. Ani Praha ho neznala, takže si z toho nic nedělejte. Dobrý večer, dámy a pánové, jmenuji se Jan Řezáč a jsem podobný prodejce vlastní knihy, která se jmenuje Verkostry jako břitva. Říkám o ní, že je to jediná česká kniha o návrhu webu. Což hodně souvisí s tím, jak vnímáte slovo webdesign. Ale hodí se mi to do marketingu, tak to prostě používám. Dneska budu mluvit o tom, jak to vypadá ve chvíli, kdy píšete knihu a hlavně, co potřebujete kromě toho napsaní té knihy. Žijíte se tady někdo psaním čehokoliv. Zvedněte ruku, reportů, textů, sociální sítě, zpráv. Je tady někdo, kdo se neživí psaním? 3 lidi. Dobrá, na ten zadek. Tohle je super prostor, ale tady je super hluk. Já se skoro neslyším. Tak to zvládne. Tak jo, spousta z vás se živí psaním. Píšete někdo blog? Dobrá. A chcete někdo napsat knihu? Nebo máte rozepsanou knihu? Možná nějakou tu kapitolku někdo? Pár lidí? Dobrá, super. Vidíte, že počty se postupně snižují. Dobrá, napsal jste někdo knihu? 1. Druhý. 2. Ještě? 3. Super. Takže jsme tady 4, co napsali vlastní knihu. Jak vidíte, napsat vlastní knihu může být docela zajímavý způsob, jak se dostat ven z davu. Prostě protože nás moc není. Na druhou stranu to není zase tak jednoduché. A o tom bych právě rád dneska mluvil. Poté, co se mi před slide. Ono totiž v České republice každý rok vyjde zhruba 20 000 knih. Jenom v České republice. Z nich zhruba 1000 je z nějakého důvodu zajímavých pro nakladatele a pro knihkupce. Zhruba 100 jsou bestsellery a 1 je ta vaše. Takže k tomu, aby byla nakonec vyprodaná, se budete muset zatraceně snažit. Z mého pohledu je psaní knihy hlavně o tom, že máte trpělivost. Což vyžaduje, řekněme, nějakou určitou vnitřní motivaci. Něco, co vychází zevnitř, protože pokud byste náhodou chtěli psát knihu pro peníze, tak vás od toho mohu srdečně odradit. Nevyplatí se to. Rozhodně ne primárně pro peníze. Ani sekretáře. Prostě to nemá vůbec smysl, nedává to. Třeba mým cílem bylo změnit ten stav českého webdesignu. A to mě nějakým způsobem drželo krz ty 2,5 roku, co jsem tu knihu psal. Někdy více, někdy méně. Udělal jsem pár dalších věcí, které mě u toho naštěstí nakonec podržely až do toho konce. Ke kterým se taky dostanu. Pojďme se podívat, jak takové psaní knihy probíhá. Spousta lidí přemýšlí o knize. A část z nich dokonce vlastní knihu píše. A ve chvíli, když se podíváme na ty první 2 body, tedy že přemýšlí o knize, nebo by chtěli už rozepsanou knihu nějakým způsobem dokončit, tak jsme na nějakých 98%, kteří tady skončí. Fajn, tak co dál? Potom jsou ti lidi, a to tady nefunguje. Potom jsou ti lidi, kteří teda tu knihu už konečně dopsali.
A pokud jste to udělali, tak víte, že je za vámi asi 15% práce. Což není vidět na první pohled. Protože je obrovský rozdíl mezi tím, když je kniha napsána a když je kniha vydána a když je kniha vyprodána. Potom fajn získat vydavatele, to znamená, že máte nějaký proof of concept, že někoho ta vaše kniha zaujala natolik, že je ochoten do ní ideálně investovat. Dokončíte všechny korektury, dostanete knihu fyzicky ven a jste ve 30%. Já jsem v tuhle chvíli někde u bodu 8. A snažím se dostat do bodu 9, což se mi více nebo méně daří, jak za chvíli uvidíme. Někdy více, někdy méně. Tak, bod 3. Psaní. Když máte nějakou knihu rozepsanou, samozřejmě ještě ta procenta, která jsou tady, a ty body tak předpokládají, že chcete z nějakého důvodu tu knihu vyprodat. Pokud píšete knihu do šuplíku, píšete knihu do šuplíku, nehledejte nakladatele, je to úplně jedno. Fajn, psaní. Začneme dříve. Historie téhle knihy, vedu Ostrého jako příklad, začínala v únoru roku 2012, konkrétně to byl 19. únor roku 2012, kdy přišla do e-mailu poptávka tohoto znění. Dobré odpoledne, naše společnost potřebuje vytvořit nové webové stránky. Podnikáme v oblasti finančních služeb. Stránky budou obsahovat hlavní stranu, služby, o nás, kontakt. Prosím o cenovou kalkulaci a termín spuštění. S pozdravem, blablabla. Živíte se tady někdo webama? Možná víte, že takovýchhle poptávek vám může týdně do mailu přijít třeba 5. A to je peklo. Člověk, který napíše takovou poptávku, netuší, že se řídí do pekla. A stejně tak, ale je spousta webdesignérů, kteří jsou ochotní mu do toho pekla pomoci. Rychle a kvalitně. Pošlou cenovou kalkulaci. A pak se společně dostanou do pekla. A to byl první impuls, kdy jsem si řekl tak a tohle mě sere. A začal jsem psát knihu. Abych na to nebyl sám, tak jsem mi začal psát s Ondrou Válkou. Znáte někdo Ondru Válku? Ondra Válka je super. S Ondrou jsme začali rozepisovat nějaký takový jako koncept. Dokonce jsem oslovil 10 dalších potenciálních spoluautorů. A z těch 10 dalších potenciálních spoluautorů vinou mého špatného managementu a mé neúplně jisté vize zareagovali jediný. Tady ten člověk vpravo nahoře, ne ten vlevo nahoře, jeden z mých předřečníků, ale ten vpravo nahoře, Radek Pavlíček, který se zabývá přístupností a který se psal mozeckou kapitulku o přístupnosti, ze které v knize nakonec byl takový krátký seznam. Jak jsem říkal, vize v té době nebyla příliš jasná. Fajn. Mám spoluautora, mám potenciální spoluautory, tehdy to byla ještě naděje na potenciální spoluautory. Píšu. Ondra píše. Přišel květen 2012 a Ondra odešel do Tudejta. A oznámil mi, že kniha bude mít jenom jednoho autora. Asi mě. Takže Ondra odpadl. No, já jsem z toho samozřejmě nebyl nadšený a přečetl jsem si ten text, který jsme do té doby vyprodukovali.
A zjistil jsem, že nedává hlavu na patu. A tak jsem přišel do Mindmap a začal jsem si strukturovat ty svoje myšlenky. Tohle je jedna z těch raných Mindmap. A většinu textu jsem zahodil nebo přepsal. Opět. Což nás dostává zhruba do října 2012. Předtím byly prázdniny, já jsem o těch prázdninách napsal na svůj blog, znáte někdo můj blog? Ale že ho znám. Já jsem napsal na svůj blog, že píšu knihu, a že se nemůžu věnovat svému blogu. Asi o rok a půl předtím, než jsem měl jakoukoliv šanci ji dodat. Aspoň se za tu dobu stala dlouho očekávanou. Ano. Ona totiž nejtěžší část celého psaní je psát. Ve chvíli, kdy jedete v tramvaji a teďka se tak jako přemýšlíte, napadají vás ty kreativní nápady, co by tak mohlo být v té knize, a jak by to bylo úžasné, kdyby tam bylo tohle a tamto a tento noc. Takže potom musíte se dotknout počítače a vyplivnout ty 2, 3 a 4 textu. Každý den. Protože když to neuděláte denně, a ono je to velice jednoduché odložit, protože na vás stačí klienti a termíny a manželka, že si ji dostatečně nevěnujete a kamarádi, že by chtěli jít na pivo a cokoliv jiného. A tak to odložíte poprvé, po druhé, pak se 14 dní nic neděje, ale vy si říkáte, vždyť já nad tou knihou usilovně přemýšlím. A takhle to nefunguje, dámy a pánové. Pokud chcete někdy napsat svou knihu, tak musíte psát. To se strašně lehce říká a strašně těžko dělá, pokud právě nemáte tu vnitřní motivaci, která se v mém případě rozšířila o to, že jsem řekl o tom, že píšu knihu těm pár tisícům lidí, kteří jsou mými fanoušky. A to mě začalo tak nějak jako tlačit, že bych to mohl docela aspoň kvůli tomu, abych se v jejich očích totálně nezhodil. That's it. Jdeme dál. Opět jsem se přemístil do Mindmap, protože mi to opět přestalo dávat smysl a opět jsem celou knihu přepsal. Z toho původního konceptu zůstala má slova pyramida ve designu. Nic. 200 stránek totálně přepsané, část vyházená. Business. Tou dobou jsem narazil na Jirku Sekiru ze studia Refresh, nevím, jestli znáte někdo Jirku Sekiru. Pár lidí ho zná. Jirka Sekira je úplně úžasný člověk a začal mi knihu připomínkovat přes Google dokumenty. Dalo by se říct, že je to z určité části naše společné dílo. Jirka je super. A dal mi spoustu svého volného času, čemu si za chvíli dostaneme. A konečně to začínalo mít tu správnou strukturu a já jsem dal tu knihu nadšeně přečíst několika lidem a oni ji nedočetli, nebo ani nezačali číst. A ti, co ji dočetli, říkali, že dobrý. A já jsem si uvědomil, že psaní knihy není o tom, že napíšete sérii blogpostů, a že vlastně píšu svou prvotinu a že není napsána moc štivě. Což je ovšem manažerský problém. A na Real UX Campu 2013 se ke mně přitočila Berkova žena, přítelkyně Jana, a říká, hele, já jsem dělala korektury Tomášovi Heiserovi a jeho knihy, mohla bych to udělat i pro tebe. A ta ženská totálně překopala můj psací styl. Což bylo super, protože konečně se ta kniha začala dát číst. Kdyby nebylo těchto 3 lidí, Jirky Sekery, Jirky Rusňáka a Jany Volencové, tak ta kniha nikdy není venku. A pokud je venku, tak určitě není v takovémhle stavu.
takže mají můj neskonalý dík a vděčnost. A samozřejmě nejsou v tom sami. Ono to totiž vypadá, že ve chvíli, kdy se podíváte na nějakou obálku, tak si řeknete, ten člověk napsal knihu a přitom je to týmová práce. Potřebujete editora, potřebujete technickou korekturu, pokud píšete odbornou literaturu. Potřebujete spoustu dalších lidí, ke kterým se dostaneme závěr. Fajn. Nachýlil se přelom roku 2013, kdy jsem opět nedopsal knihu. Ačkoliv jsem si říkal, že tentokrát už to vyjde. Odjel jsem na druhou stranu světa a knihu dopsal na pláži, tak jak to dnešní moderní podnikatelé dělají. Musím říct, že psát knihu na pláži s iPadem na Apple klávesnici, kdy jste celý od písku, je zážitek nezaplacený a rozhodně vám to doporučuji zažít. Tomu iPadu, tomuhle konkrétně, přestal jet tady ten konektor na tu sluchátka, jak byl zanesený pískem. Fakt super. Raději píšte knihu v kanceláři. Jediný výsledek byl, že jsem se párkrát spálil, ale kniha byla dopsaná. Co dál? Příjemných 15% za mnou, což jsem samozřejmě v té době nevěděl, protože nevím, jestli bych se do toho pouštěl. Ale tím vás nechci demotivovat. Pouze informovat. Tak, vydání knihy. Mojí představou bylo, že k tomu, aby mi ta kniha většinou byla, tak potřebuji artefakt. Potřebuji knihu, která bude vidět, se kterou se lidi budou rádi fotit, která ve chvíli, kdy bude v knihovničce, tak vám z ní bude vypadávat. Bude naprosto nepraktická, ale onehdy mi někdo říkal, že viděl člověka v Petru, který si čte knihu, takže bude i nepřehlédnutelná. Což je součástí samozřejmě dalšího marketingového plánu. Tak jsem začal hledat vydavatele. No a tak byl za Computer Pressem a říká jim, já bych chtěl vydat knihu o návrhu webu. Už ji mám napsanou. A v zásadě bych po ní chtěl, aby to byl takový jako protipříklad knihy z edice Computer Press. A oni mi řekli, že to neumí. Nechápu. Šel jsem za Gradou. Tam mi řekla, že takové knihy se neprodávají. Šel jsem za Zomerem a Zomeru mi řekli, pojďme se o tom bavit. A v mezičase nás Olga Běrnáková seznámila s malým nakladatelstvím Maro Partners, což je něco jako Melville před 4 lety, 3 lety. Prostě malé nakladatelství, které vydává takovou, řekněme, jako osobně rozvojovou literaturu. A já jsem byl jejich první potenciální český autor. Tak jsem jim vyvíčil svou vizi, oni řekli, tak jo, podepsali jsme svou a jeli se na to. Teď se dostáváme k té další fázi. Říkám jí marketing a management. Protože ve chvíli, kdy se s někým takhle jako domluvíte, tak musíte udělat všechny korektury toho svého napsaného textu, toho svého napsaného konceptu. No a abychom ten text v mém konkrétním případě trochu zlehčili a trochu pomohli těm čtenářům v té jeho konzumaci, tak jsme do něj přidali ilustrace. Já teďka projdu další členy týmu, kteří byli za touhle marketingově managementovou částí, abyste si dokázali udělat představu, kolik je to zhruba lidí, kromě těch, kteří byli v tom nakladatelství. Tak je tam byl Karel, znáte někdo Karla? Karla znají skoro všichni? Karel. Karel jednou za čas přišel a řekl, už dávno mělo být hotový tohle. A já jsem řekl, a popohnal jsem všechny ostatní, aby to bylo hotový. Čímž pádem jsme stihli všechny ty termíny, což bylo super. Potom tam byl Adam, který supervizoval mé 2 grafičky a staral se o jednotnost s mým vlastním vizuálním stylem, což se nakonec vůbec nepovedlo, ale to nevadí.
Byl tam Michel, znám někdo Michel? Michel dělá PR a její agentura Jsme slyšet nám pomáhala, aby o té knize bylo slyšet. Takže ano, mám PR agenturu. Tohle jsou mé dvě grafičky. Ptáte se možná, proč proboha dvě? Ta menší, Jolana, no, menší a starší, a větší a mladší. No, každopádně tam v levém horním rohu po 3 měsících spolupráce s Adamem odpadla. Což nezní moc pozitivně. Ve skutečnosti to bylo proto, že otěhotněla, začalo jí sváhat těhotenství natolik. Myslím, že to nebylo kvůli Adamovi, když tak o tom přemýšlím. No a tak za sebe našla náhradu. Náhrada se jmenovala Klára. Klára v jednu chvíli přinesla 70 ilustrací, které v té knize měly být. A já jsem na ně koukal. A říkal jsem si, tak za měsíc je deadline. Já tady mám 70 ilustrací, to se mi asi musí líbit. A tak se mi líbí. Jsou moc pěkné. A za ty měsíce už jsem se s nimi srovnal. Neděláte nic. Fajn, tak už se dostáváme k tomu konkrétnímu marketingu. Já tam projdu postupně celý marketingový mix. Každopádně v srpnu 2014 byla kniha v tiskárně. Začímž je ještě spousta zábavných problémů, ke kterým se tak chvíli dostaneme. No a já jsem tu knihu poprvé uviděl 2 hodiny předtím, než jsem ji měl ukazovat ostatním na svém vlastním křeslu. Křeslu ostré jako břitva, teda křtu. Já furt říkám křestu, a v e-mailech mi to někdo vypítal. Mimo jiné jsem měl hromadný mailing list, ke kterému se za chvíli dostaneme. No a já jsem zjistil, že ta kniha je velká jak kráva. Že je fakt velká. A říkal jsem si, wow, ta je fakt velká. Oni mi to dali ke schválení samozřejmě, oni mi řekli, kolik bude mít asi centimetrů, ale já pracuji na webu. Já jsem si vůbec nedokázal představit, jak velká bude. No, stalo se. Tak se pojďme podívat na to, jaký byl křest ostrý jako břitva. Takže tolik křest. Křest byl boží. Ten byl naprosto super. Pozval jsem 100 lidí, přišlo asi 80, takže jsem měl plný jazzlog. Catering byl od Sushi Queen, všem chutnal. Byla tam zpěvačka, byl tam Marek Prokop jako moderátor, jako motr, což bylo super. Byla tam 6 litrová láhev šampusu.
byla tam webová stránka a moji klienty. To video naprosto vysílovalo atmosféru celého toho křestu. Byl fakt dobrý. A v zápětí potom nastal ten, řekněme, jako hlavní prodejní marketingový proud. Kdybych teda měl nějaké knihy. Vrátíme se zpátky k tomu, co jsem odsouhlasil grafiku. Kromě formátu jsem mi odsouhlasoval, že kniha bude mít otevřenou vazbu. Tu vidíte tady. Na té fotce. Je prošitá červenou nití. Což je velmi zábavné v tom kontextu, že když máte normální knihu a šijete to strojově, tak je tam občas nějaká chyba. Skoro v každé knize. A když máte jako s otevřenou vazbou a ještě je to červenou nití, takže je to zatraceně vidět, tak to musíte ručně došít. Skoro všechno musíte ručně došít. Ta paní se na tom naučila v té knihárně docela dobře šít. Chceš špatné našiček? Že by které vnítají. Tedy prače. Takže já jsem měl o víkendu vystoupit v televizi, měl jsem na sebou přes 750 lidí mailing listu, baze jak prase a žádná kniha. Nikde. Obchodně, marketingově, naprosté peklo. Ale hosti musím nějakým způsobem žít. Tak, co čísla? Nad knihou jsem strávil asi 2,5 roku, zhruba 1000 hodin času. Nikdy jsem to nepočítal, protože by mě to zničilo, kdybych to počítal. Celkem je 3000 výtisků vytištěno, v tuhle chvíli 900 prodáno za říjen a září. Teďka jsme v druhé polovině listopadu, takže už jich bude prodáno víc. Snad. Mám 800 lidí mailing listu, kterým jsem poslal sérii nějakých 6 mailů, do kterých se za chvíli ještě dostaneme. Jste někdo v mém mailing listu na knihu? No, ještě bych ho mohl nějakou dobu budovat. On se nějak vybudoval sám. Já jsem jenom dal odkaz na správné místo, tedy na svůj web, ke kterému se za chvíli taky dostaneme. Kniha má 214 stran, má 70 ilustrací, které se mi moc líbí. Tak. Pamatujete si někdo, jak jsem spustil svůj vlastní nový web? Nějaký zářez to zjevně zanechalo. To je přesně o tom, že se nesmíte bát dělat věci, které nejsou nudné. Já jsem spustil svůj nový web, protože už jsem věděl, že za chvíli přijde kniha a po nějakém roce práce vznikl tohle, což zanechalo velice hlubokou brázdu emotivní, které se za chvíli taky dostaneme. A byla to taková jako prvek vizitka před tím, než bude vypuštěna kniha. Takže je to všechno součástí nějakého marketingového plánu, který by má v konečném důsledku pomoct prodat více mojí práce relevantním lidem. S webem jsme si užili spoustu legrace. Dokonce toho nadšení odpadu. Tak. To, co by vás možná mohlo jako copywriter nebo marketáky zajímat, je, co se teda vlastně dělalo v tom, abych prodal tu knihu. A jednoznačně to byl web.
poměrně jako propracované knihy, na které ještě dále pracujeme. Pobírají Richard Dobiáš, grafický designer a podobný. Je to navíc součástí mého webu, takže je to součástí toho vizuálního stylu, který už je tam nastavený a v zásadě je to taková propojka mezi mým vlastním vizuálním stylem a vizuálním stylem té knihy. Potom možná jste zaznamenali na marketing festivalu, který byl před 3 týdny, tak jsem spustil tento malý webík o Jandře Záštiška obnovenou grafika, na kterém zadavatelům jednoduše přibližují principy grafického designu na webu a který je zásadní poutávkou na mou knihu, kromě toho, že je to marketing festival. Na ten mailing list jsem poslal sérii 6 e-mailů od toho, že už se blíží dlouho očekávaná kniha, přesto, jak bude ta kniha úžasná a jakým způsobem ji hodnotí ostatní, až po to kupujte, pro Boha! Na volné noze, znáte někdo portál na volné noze? Tak tam jsem teďka zveřejnil, možná jste si všimli, článeček milujte svého webdesignera, který je taktéž reklamou na knihu. Potom tam byl nějaký afil pro vybrané partnery a samozřejmě aktivity těch kupectví. Ve chvíli, kdy dáte do vyhledávače nebo stry jako břitva nebo jakékoliv relevantní klíčové slovo, tak jednotlivá kupectví se předhánějí v tom, aby vám ho mohli prodat. Což mě jako autora těší, protože ty PPCčka nemusím platit sám. Z offline aktivit tam byl jednoznačně křes. To už jsme viděli. Za tenhle podzim jsem přednášel víc přednášek, než jsem kdy předtím přednášel možná kumulativně dohromady. Jenom tento týden mám 3, tohle je druhá, zítra mám další. Příští týden mám další 2. Tahle je z marketing festivalu. Takže jsem měl poměrně velký přednáškový zásah, kde jsem všude prodával svou knihu. Což mi připomíná, že před vchodem máte možnost si z palety 100 knih zakoupit. Dobrá, žádná tam není. Nejsem podobný prodejce. Kupte si v Dobrovském nebo v Morcu, pokud to budete mít zájem. Fajn. Neoluxoru vyšel článek v tištěném časopise, tam se přiznám, že nevím, jaký to nakonec mělo zásah. Říkají, že to tisknou pro 100 000 lidí, těžko říct, kolik lidí to čte, ale mám nějakou zpětnou vazbu, že to tam někdo viděl. Stejně tak byl nějaký jako zvýraznění v těch kupectvích po nějakou dobu. Z PR aktivit jsem byl v televizi na 3,5 minuty. Nedoporučuji. Ne. Televize je super, ale je fakt, že ta mediální průprava předtím, než se pustí do televize, je rozhodně nutná. Moje druhé vystoupení v televizi, které je k dispozici taky na záznam, bylo to VTV, což je televize, která je klinická, ale je zároveň kabelová, kde 15 minut opět prodávám svou knihu. Tak si můžete podívat ze záznamu tvým pulsem o tom teďka. Takže je to tam. Tak, jo, potom samozřejmě články na mediáři, marketing media sales, na telekomunikačních internetech, recenze, které částečně lidi napsali za knihy zdarma, částečně napsali naprosto od sebe. Ty recenze jsou jejich asi 20 a všechny jsou v zásadě jako velmi pozitivní, což mě jako autora těší. A nepočítaně tweetů a postů na Facebooku. Ten formát té knihy splnil ten svůj účel a lidi se s ní fotí. Fakt jo. Je to super. Já jsem naprosto nadšený. Tak, samozřejmě ve chvíli, kdy máte takový velký zásah, tak se dostanete k tomu, že se začnou více vydělovat 4 skupiny lidí, které nějakým způsobem oslovujete jako značka. Ti, kteří do vás ví, to je to spodní patro, těch je úplně nejvíc. Ti se mi za ten podzim poměrně hodně rozšířili, což je super. Potom jsou ti, kteří s váma dělají obchody
Ty skupiny jsou relativně distinktivně odděleny. Ti, kteří o vás ví, často řeknou někomu, kdo s váma bude ochoten dělat biznis. Potom jsou vaši fanoušci na Facebooku, kteří vás mají, jako na sociálních sítích nebo někde úplně jinde, kteří vás mají rádi. To je super. No a potom máte docela lušnou skupinu lidí, která vás naopak ráda nemá. Bez ohledu na to, jestli vás zná nebo nezná. Je Jonas stále? Je. Těší mě, že zůstal. Ale ne kvůli tobě. A to je správný hejter, dámy a pánové. Tak to vychodí. Jediné, co s tím můžu já jako značka dělat, je nic. Hejter hejtuje. Důležité je, že ty lidé, kteří vás nemají rádi a ti, kteří vás mají rádi, máte business taky. Z větší části, nebo skoro vůbec nedávají. To znamená, že nemá smysl si s tím dělat hlavu. Radši udělejte něco, co bude fakt hustý, než abyste stáli v té šedí toho hradu. Chcete se někdo na něco zeptat? Marku. Teda nejvíc zaujalo, že původními kreslami ilustrací do toho knihu pak mě ještě zaujalo to, že ta mailová kampaň měla větší trade než open rate, ale zase jsem se zeptat chtěl. Poprosím stručně zopakovat. Ano, Marka překvapilo, že jde hodně kreslením ilustrací a něco s quick rate a open ratem jsou, čemuž nerozumím, to je moc marketing. Tak si ukazoval, Jasný. prostě je to už jako ale zajímalo mě, chci se zeptat na úplně jinou věc. Ty vlastně jsi tady nezmiňoval, chybí to povídání v knize, jak uvažuješ jako o cílovce pro koho je to psaný, jestli si nějak segmentuješ, jak tomu přizpůsobuješ ten marketing. Protože já mám takový trošku podezření, že to prodáváš jako někomu úplně jinému, než komu jsi to měl prodávat. Jo. Je to v zásadě, moje kniha je totiž schizofrení. A je to schizofrení z toho důvodu, že jsem si schizofrenii dělal. To je jedna z věcí, na kterou byste měli také jako autoři uvažovat. A to je cílová skupina toho, pro koho to vlastně píšete. Já jsem teď začal psát knihu pro začínající webdesignery, která má v nějaké fázi podpořit můj biznis. Což je naprosto irrelevantní způsob uvažování. Mně začínající webdesigneři i pokročilí webdesigneři žádný biznis nedávají. Mně dávají biznis zadavatelé projektů. To znamená, a ten zadavatel projektů má velmi podobné problémy, jako ten začínající webdesigner, akorát potřebuje vidět trošku jiný úhel toho pohledu. Takže to, co já jsem v určitou chvíli, někdy v listopadu minulého roku, kdy už byla kniha skoro napsána, začal dělat, je, jak tam sakra propašovat ty zadavatele projektu. A nějakým způsobem se mi tam částečně propašovalo, pak jsem to částečně zase zrušil. A v tuhle chvíli je to tak, jak to je, a já ji propaguji jak vůči zadavatelům, tak vůči těm začínajícím webdesignerům. Ty začínající webdesignéři se mi samozřejmě daří něco lépe, prostě protože z minulé doby jsou fanoušky z velké části nebo z určité části. Zatímco ty zadavatelé projektu, já zasahuju přes tu televizi, mám na to zpětnou vazbu, já je zasahuju přes ty běžně dostupná média, já je zasahuju přes ty konference, na které ale chodí zadavatelé, což třeba tady není z běžné části. Takže ano, děkuji za dotaz. Mimochodem, já tady mám i dotazy připravené, kdybyste náhodou žádné dotazy neměli. Já jsem schopen si vystačit sám, tak tam vzadu. Mě by zajímalo o nějaké číslo. Nějaký čísla? Nějaké čísla, kolik jsou ty náklady, jsem říkal, že to tak nákladné. Prostě, kolik se celá ta kampaň, Jo. přínos. Ale nemusíte samozřejmě konkrétní čísla, ale když tak procentuálně. Jestli to teda máte očekávání přímo, tak to Jo.
čísla kampaně. Ale když kampaň tím, že ji dělám já, tak stojí převážně můj čas. A ten je drahý. Ale já jsem to zase učíval. Znáte Aviation Framework Sniffing Blue? Včera jsem se o to dozvěděl. Ta kniha je pro mě aktivita ve fázi C. To znamená, že ten reálný měřitelný přínos přijde za 2-3 roky. Částečně ve fázi think, ale spíš ve fázi C. Jo, aspoň náklady. Kolik byste řekli, že stojí můj web? 200 000. Kdo dá víc? 135. No, jako pohybujeme se tam okolo 150 000 v tuhle chvíli v nákladech bez mé práce. Co se týče toho zbytku, křes mohl stát tak jako 100. Necelou. Mailing list mě nic nestál. Vystoupení v televizi taky ne, PR agenturu platilo. Nakladatelství konec konců platilo víc. Cože? Grafiku taky platilo nakladatelství. I mě snad bude dříve nebo později platit nakladatelství. Ale jak říkám, nepište knihu pro peníze. Nemá to smysl. Tak. Další dotaz. Vašek. Jsi teďka s aktuálním obsahem té knihy skutečně spokojený, nebo bys teďka po nějaké té době něco změnil? To je jeden z dotazů, který tam mám připravený. Dobrý dotaz. Ano a ne. Nevýhoda tištěné knihy spočívá v tom, že ve chvíli, kdy ji vytisknete, tak už ji nemůžete měnit. Což je blbý pro nás debaře. Prostě proto, že my jsme zvyklí, že to změnit jde, a už to potom změnit nejde. Já jsem 2 dny před vydáním, před tím, než to šlo do tiskárny, věděl, že tak, jak to je postavené, bych to dnes postavil mnohem lépe. A o tom to není. To, že píšete knihu, znamená, že v určitou chvíli potřebujete doručit. A tak jsem doručil. No a konec konců z těch recenzí v zásadě vyplývá, že všem lidem, nebo těm lidem, kteří napsali tu recenzi a byli ochotní napsat tu recenzi, tak se kniha líbila. Mám nějaké reakce, že jsem urazil skoro všechny skupiny lidí, kteří se podílejí na vývoji a tvorbě webu, včetně zadavatelů projektů, programátorů a grafiků a UX designerů samozřejmě. Každý si tam může něco najít, co ho může urazit. Má kniha je pro všechny. Dokonce jediná negativní taková jako recenze, nebo recenze, která vznikla, tak byla od Honzy Hlaváče z agentury H1, který, abych to shrnul 2 větami, napsal něco ve smyslu: kniha je dobrá, řezáč je debil. Honza Hlaváč se řadí do skupiny hate. Už dlouhodobě, takže si z toho nedělám těžkou hlavu. Ale ta část knih, když jsi ji psal, nemusí být nutně v té knize teďka, jaké podoby vyšla, tě nejvíc chytla za srdce. Která část knihy mě nejvíc chytla za srdce? O mě. To nemůžeš dělat takový věc. Tady někdo řekl o mně. Abyste se taky mohli zasmít. No, která část knihy mě nejvíc chytla za srdce? Mě v zásadě nejpřínosnější jsou tam dvě části, které mám rád. První je, řekněme, způsob, jakým uvažovat nad tvorbou projektu. To znamená v zásadě zlaté kruhy Simona Sineka, což jsem tam nenapsal, že jsou Simona Sineka, jenom jsem na ně odkázal, které jsou úžasné. A potom má slova Pyramida Jana Řezáče, která je na řezáče, takže je taky úžasná. To jsou tak
dvě části knihy, které mám nejradši. Jo, jako, dokázal bych si tam představit, to je právě ono, jo, jako ve chvíli, kdy už máte vytištěnou knihu, tak si říkáte, jo, ale tohle by mohlo být jinak, tohle by mohlo být lepší, tady jsem mohl jít víc do hloubky. Nemohl, protože bych to nestihl, protože by to bylo z toho jako projektového a marketingového hlediska úplně hájí. O tom to je. Prostě kniha nikdy nebude dokonalá. A někdo říkal, že kdyby byla dokonalá, tak jsem jim napsal a vypustil moc pozdě. Rozhodně dokonalá není. A na druhou stranu rozhodně si ji přečtěte. Z toho, co mám za zpětnou reakci i od webdesignérů, kteří se živí něčím jiným, jako profesionálové v oboru dodávání služeb, nebo lidé, kteří naopak služby odtávají, tak je jim přínosná, i když weby nedělají. Což pro mě jako pro autora je velká podstata. Samozřejmě, že není moc o webdesignu, pokud vnímáš webdesign jako kódování hotového kódu, stejně jako naše české vysoké školství. Druhá část českého vysokého školství vnímá webdesign jako proklikávací plakáty. A to je právě něco, čemu bych chtěl svou vlastní knihou předejít. Máte ještě někdo nějaké dotazy? Já si klidně nějaké položím, ale už jsme 7 minut po limitu. Ano? Kdo je ten chlápek na obálce? Kdo je ten chlápek na obálce? Ty egomaniaku. K slovu egomaniak se ještě váže jedna veselá historka z Marketing Festivalu, kdy po mé přednášce kamarád seděl vedle nějaké paní. Paní se po mé přednášce zvedla a řekla, to je egomaniak. A odešla. Já to beru v zásadě kladně. A co mi taky zbývá? Brečet u toho nebudu. Kdo je ten chlap na obálce? Ona totiž Klárka nakreslila designéra, který je napříč celou tou knihou a je mimo jiné i na té obálce. Já na té obálce nejsem. Ten chlap mi vůbec není podobný. Když se podíváte úplně na konec knihy, já jsem tam taky nailustrovaný a je to úplně jiný chlap. Mladší. Hezčí. Ano. A jestli můžu k tomu marketingu, tak jsem se na Karlově klubu dočetl, že v podstatě jste vybrali archetyp typu král, jestli správně to pochopil. A jestli můžeš prozradit, jestli jste zvažovali třeba i nějaký jiný brand v podstatě. Brandové archetypy. S brandovými archetypy u osobních značek je to obtížné v tom, že osobní značka nebo člověk jako takový sám vnitřně sebe přiklání k nějakému archetypu. To znamená, že to není tak jednoduchá věc na rozdíl od firemních značek, kdy firemní značka, tohle je relativně odborné téma, takže se neděste, pokud nevíte, co je to brandový archetyp. Zatímco u firemní značky to můžeš napozicovat relativně kamkoliv, tak u té osobní značky to jde obtížněji. Přiznám se, že jsem byl překvapen tím, kam jsme nakonec došli, ale poté, co mi překvapení vyprchalo, tak musím říct, že mi to docela sedne. Sebekriticky. Děkuji. Někdo další? Chce se někdo zeptat, proč mám knihu a ne e-book? No, Cože? že mám tvůj e-book. Mám můj e-book. Já mám samozřejmě knihu i e-book. Ale kdybych měl jenom e-book, tak jsem si to mohl vydat sám. A kdybych si to vydal sám, tak jsem nemusel odevzdat, doplňte relativně vysoké procentuální číslo, v mém případě je to asi 85% peněz někomu jinému. U normálního autora je to asi 92. Morálně se na to připravte, pokud chcete někdy vydat knihu přes nakladatele.
Jenže o tom to je. Ta cílovka, kterou já chci primárně oslovit, teď už, tedy zadavatelé webu, nečtou e-booky. Blbý. Pro ty začínající webdesignéry těch několik stovek e-booků bych určitě prodal, pravděpodobně bych z toho měl víc peněz, než mám z tohohle. Z krátkodobého hlediska fakt dobrý, z dlouhodobého hlediska pravděpodobně nikoliv. To je celá odpověď. Někdo další? Já se klidně budu ptát sám sebe. Ano? Já se ptám, kolik času ještě strávíš tím reálným webdesignem? Kolik času strávím reálným webdesignem? Ale pod tím, jakoby, co popisuješ v té knize. Jakože jsi na něco odborný. Jestli při té psaní a při vlastně té práci na marketingu s prodejem té knihy a při tom prezentování, jestli vlastně ještě jsi tomu odborný. Jestli se vůbec schopen něco dělat. Ne, tak rozumím. Jo, rozhodně ve chvíli, kdy dopíšete a vydáte knihu, tak ta obrovská úleva, že jsem to konečně zvládnul, tam je. A ta další energie, těch nějakých 70%, je ještě potřeba investovat. Ale na druhé straně, ono to sice vypadá, že je toho hodně, ale ono je to hodně za poslední půl rok. Předtím toho zase tak moc nebylo. Takže ano, energii vydávám, ale třeba dneska jsem strávil 2,5 hodiny s klientem tady v Ostravě, prostě protože jsem přijel do Ostravy dřív a strávil jsem 2,5 hodiny s klientem. Takže biznis stále je nejvíc zlatá. A je více než dobře. Nějaké další dotazy? Předtím, než se vrhneme na pivo, já vás samozřejmě nechci demotivovat do dalších dotazů. Tej se. Já bych chtěla zeptat, jestli byly okamžiky, kdy jste si pak sedl a musel jste psát na sílu. Ano, byly okamžiky, kdy jsem si fakt sedl a musel jsem psát na sílu, prostě proto, že ve chvíli, kdy chcete doručit knihu, tak to jinak nejde. Z mé zkušenosti. Ano, je to fakt jako masakr. V určitých chvílích máte spoustu práce, máte spoustu věcí, které potřebujete dodat jinde a přitom si sednete a 2 hodiny přemýšlíte nad tím, jak přeformulovat tyhle 3 odstavce, tak aby to začalo dávat smysl. Opil ses někdy u toho psaní? Opil jsem se někdy u toho psaní? Ne, neopil jsem se někdy u toho psaní. Já nepiju a potom zároveň pracuji, ono mi to moc nepomáhá. Já mám ten balmorovský docela nízko. Znáte někdo balmorovou křivku? Zhruba na 1,2 promile se programuje docela dobře a pak už to jde do háje. O tom by vám mohl povědět někdo úplně jiný, ale zrovna tady teďka Davida nevidí. Takže tak. Tak pokud budete mít zájem, tak se mě samozřejmě odchytněte. Já tady budu ještě nějakou dobu pařit a konec konců zítra se možná potkáme na ostravském banketu. Děkuji za pozornost.